A toto je Martina Marková z Česka. Čau. Ahoj, ahoj. Tak čo, ako to dnes cítiš? A dneska je to o moc lepší než minule, nicméně pořád to není podle očekávání, ale věřím, že tohle je ta správná cesta, kterou jsem se vydala, takže je ještě potřeba vydržet a uvidíme, či to dotáhnu ještě na další soutěž, na kterou by už ta forma mohla být dle očekávání, a nebo si to nechám na příští rok. A čo sa stalo? Prečo ti tá forma nevyšla tak, ako si očakávala? Forma nevyšla proto, protože můj metabolismus mě neúplně poslouchá tak, jak bych chtěla. To znamená, v zápřahu a v množství jídla, které by odpovídalo velkému rychlému úbytku tuku, se úplně neukázalo tak, jak jsme očekávali. Nicméně věřím, že pomaličku to jde tím správným směrem, takže je potřeba jen vydržet a prostě potřebuju daleko víc času, než jsem myslela. Ako dlho si sa teda pripravovala celkovo? Kedy si začala a koľko týždňov si vlastne v tej diete? Celkovo som začala dietu v januári. Nicméně to utahování těch sacharidů a větší množství kardia bylo potřeba zřejmě už nasadit daleko dřív. A je zvláštní, že to moje tělo jak reaguje, že v podstatě mi velmi radikálně zubnul vršek, ramena, záda, s tím, že mi ubylo bohužel i hodně svalů. A teď ke konci diety krásně sešel i spodek, za což jsem velmi ráda. A ten střed se mě drží jak helvetská víra. Takže ten střed je ještě potřeba doladit, ale věřím, že to už je jenom otázka času. Dobré, máš už za sebou nějaké soutěže. Co se týká stylingu svojho, budem se to pýtať, bab. Změnila by si něco od té prvej soutěže až po tu poslednu? Stylingu, co se týče plavek a co se týče vizáže. Myslím si, že každá soutěž je právě fajn pro mě tím, že můžu vyzkoušet něco nového. Tím, že jsem dlouho tančila, tak tohle je zrovna dědina, ve které se cítím svá. Takže make-up, vlasy a design plavek si vždy tak nějak vytvářím sama. A to mě na tom nejvíc baví, právě naopak nebýt pořád stejná. A i když jsem spokojená, tak zase zkusit něco nového, aby mě to i bavilo. Děkujeme ti za rozhovor a prajeme veľa šťastia. Čau. I tebe, děkuji. Ahoj, ahoj.